Na začátku roku jsem si dal 3 předsevzetí. První, že začnu číst knížky, druhý, že si přestanu kousat nehty po 18 letech a třetí, že se začnu věnovat hudbě. Jak tak koukám, mohl jsem si dát i čtvrtý s tím, že promažu tuhle židli, aby tak nevrzala, ale další rok je taky rok. Měl jsem tyhle 3 předsevzetí, protože to byly předsevzetí, které jsem dlouho odkládal. Čtení knížek jsem neměl rád, protože jsem si řekl, radši se vždycky podívám na film, a to až do doby, než jsem přišel do knihkupectví a zjistil jsem, že tam jsou i jiný žánry, než jenom příběhy nebo romány. Že se tam můžete dočíst například o psychologii, že se můžete dozvědět něco o seberozvoji a že si jednoduše můžete vybrat, co chcete číst, že to zkrátka není jenom jeden typ knížek. Četl jsem si pár knížek a jedna z nich byla knížka 4 dohody, což je knížka o seberozvoji a o tom, jak víceméně svůj život uspůsobit tak, abyste žili šťastnějc, necítili se ve stresu a měli radost ze života. Věřte tomu nebo ne, ale to jedno předsevzetí, že začnu číst knížky, mě hrozně moc pomohlo s těma dalšíma dvouma. S tím kousáním nehtů a s tím, abych se věnoval hudbě. 4 dohody jsem přečet během týdne asi 3x. Mají totiž asi 130 stránek a je to poměrně přehledná a jednoduchá knížka, pokud se snažíte ji pochopit. Ze dne na den po 18 letech jsem najednou si řekl, sakra, proč já si ty nehty koušu? Já už vlastně necítím stres, proč bych si je měl loupat a kousat, proč? Tak jsem si řekl, přestanu. A věřte nebo ne, opravdu si je už měsíc nekoušu. Po 18 letech jsem to nikdy nevydržel díl než den. A ze dne na den najednou tuhle potřebu nemám. Tím jsem jenom chtěl říct, abyste nepodceňovali knížky, protože pokud si vyberete správný žánr a to, co vás zajímá a budete tomu věřit, tak vás ty knížky opravdu můžou někam posunout. Tohle je sice jenom kousání nehtů, ale kousání nehtů je projevem toho, že pociťujete stres a že jste nevyrovnaný, že zkrátka nezvládáte sebe a svoje okolí. Potom, co jsem to přečet, je tohleto pryč a já už si nejspíš nikdy kousat nehty nebudu. Můžete to kontrolovat podle stories na Instagramu nebo podle fotek, ale zkrátka tuhle potřebu už nemám. Tahle jednoduchá věc mě motivovala k tomu, abych zkusil i to třetí předsevzetí, ke kterému jsem se mimochodem dokupával už rok předtím, a to je začít s hudbou. Možná jste to zaznamenali, ale přibližně 5 dní dozadu jsem vydal svoji první písničku. Není na tomhle kanále a má to svoje důvody. Ten hlavní důvod je úplně jednoduchý. Nehodí se to pro moje publikum, protože jsem zjistil i díky té knížce, že vlastně to, jak já se tady na tomhle kanále prezentuju, není úplně to, co já zažívám ve skutečnosti. Přece jenom, když jsem začal natáčet před 4 rokama, tak mě bylo 15-16 a byl jsem takovej prostě, jo, v pohodě, rozházenej, byl jsem v pubertě, takže jsem natočil každou blbost, co mě napadla, a já jsem to bral jako povinnost točit ty blbosti dál až do svých 20 let. Ale najednou jsem si řekl, sakra, já vlastně dělám něco proti svý vůli, já dělám něco, co vlastně už dělat nechci, já už bych chtěl směřovat svoji tvorbu někam jinam, nechci ji zasměřovat úplně jinam, jako třeba, že bych dělal filmařinu nebo takhle, protože na tom umřel nejeden kanál, toho se nebojte, ale zkrátka chtěl bych se začít prezentovat jinak, protože to, jak se prezentuju doteď, už mě vlastně není přirozený a už to nejsem já, a pokud bych tady tu hru hrál dál, tak bych nemohl vlastně najít svoje pravý já, který jsem, který je teďka tady, který s váma teďka kecá, takhle já se bavím normálně se svýma kamarádama. Ale je to odlišný od toho, jak já vlastně si povídám skrz videa s váma, a co tím chci říct, zkrátka nejsem to já a já se pak nemůžu najít, tudíž bych chtěl udělat razantní změnu na tomhle kanále v tom, že bych se chtěl vyjadřovat tak, jako se vyjadřuju ke každému venku, ke svým kamarádům, ke své rodině, a to je tenhle přístup. Tohle jsem právě já, nepřehajpenej, ten, co nekřičí, a ten, co je vlastně víc svůj a je za to rád. Dlouho jsem přemýšlel nad tím, jak uspůsobit můj styl jednání s váma tak, aby to došlo až ke mně, k tomu mýmu pravýmu já, aby to šlo postupně. Ale tím, že jsem teďka vydal tu písničku a že jsem vám vlastně ukázal úplný opak mě, mimochodem ten opak z té písničky se nijak taky neliší od toho, co já žiju. Je mi 20 let, 3 roky bydlím sám a to neznamená, že jsem nikdy nesáhnul po zelenině nebo po takových věcech. Může vás to překvapit, ale to je právě to, k čemu se chci dostat. To, co byste viděli skrz YouTube, vlastně nebyl obrázek mě, ale obrázek vylepšenýho mě, který se má vlastně zalíbit každému, kdo ho potká, a který není ničím zkažený, který vlastně žije takovej, jak to říct, pohádkovej Disney život prostě, kde je všechno dokonalý a kde nejsou žádný běžný starosti jako v normálním životě. To chci právě teďka ukončit. Někdo k tomu už možná došel, někdo k tomu možná dojde, ale v nějakém momentě si uvědomíte, že vlastně hrajete hru někoho jiného a že nežijete život
toho svýho já. Protože máte já, který jste opravdu vy, a to je váš charakter, který jste měli třeba jako malí děti. Teďka hodně čerpám třeba z knížek, co jsem přečet, 4 dohody, 5. dohoda, mistrem sám sobě a tak dál. Nechci na druhou stranu vypadat jako člověk, který ze dne na den takhle lusknul prsty a byl z něj někdo jiný a teďka potřebuje rozdávat moudra. Opravdu ne, tohle je věc, která se ve mně milala posledních 4-5 měsíců, jo? Pojďme ale zpátky k tématu. Tím, že jsem se hodně oddělil od mýho pravýho já, od toho, který vlastně je 20letý a má nějaký rozum a má nějaký věci za sebou, má kupu zkušeností, stará se o celou domácnost, stará se o 2 psy, stará se o auto a stará se o spoustu věcí. To není ten Déňa, který vystupoval před těma videama a já jsem tyhle dvě osoby od sebe strašně vzdálil a nevěděl jsem, jak je k sobě nějak, jak je prostě spojit, aby to fungovalo, abych já věděl přesně, kdo jsem a abyste mě tak brali i vy. Dlouho jsem přemýšlel nad tím, jak tady ty dvě osoby spojit do jedné, ale zjistil jsem, že když to dělám postupně, tak oni se zkrátka nesejdou, zkrátka to nejde k sobě. Tak jsem si řekl a dost, stop, udělám to, co jsem chtěl od začátku, udělám ten track, E.T., pokud jste na něj ještě nenarazili, tak za chvilku vám ukážu ukázku, nevyšel na tomhle kanále a je to přesně z toho důvodu, který tady já popisuju. Pokud jste ten videoklip viděli a poslechli si, co tam píšu, tak jste zjistili, že je to úplný opak mě, který jste znali doteď. Dokonce jsem četl desítky komentářů o tom, že ten kluk z toho videa je mi podobnej a hele, ty vypadáš jako Dennis TV, což mě překvapilo úplně nejvíc, že jste mě vlastně ani takhle nepoznali. A právě proto sedím teď a tady, abych vám vysvětlil, co se děje a co se bude dít dál. 2,5 roku zpátky, když jsem se odstěhoval od rodičů, to mě bylo 17, pak později 18, jsem se po večerech nudil a vzhledem k tomu, že odmala poslouchám rap a výhradně neposlouchám ani nic jiného, protože mě baví všímat si toho, co ten autor chce skrz tu písničku sdělit, na rozdíl od rádových písniček, které jsou omílačky dokola, tak v tomhle je nějaký hlubší kontext, teda aspoň u nějakých umělců. Jeden večer jsem si našel nějaký beat a zkusil jsem si do něj něco napsat a zjistil jsem, že to, co jsem právě udělal, to, že jsem zkusil tvořit hudbu, ve mně vyvolalo takovej pocit, který jsem víceméně zažil asi možná poprvé při tom, když jsem poprvé se rozhodl, že udělám video. Zkrátka byla tam stejná vášeň jako u začátku natáčení, před těma dalšíma 2 rokama v těch 16. A v tu chvíli jsem si řekl, aha, tohle je asi nějaký znamení toho, že možná bych do budoucna mohl dělat i tohle, protože člověk by měl hlavně dělat to, co ho baví, protože když se tlačí do toho, co ho nebaví, tak ty výsledky tam nejsou, tak jsou poloviční a to je špatně. 2 roky mi trvalo, než jsem sebral odvahu zajít do studia zjistit, jaký vlastně mám na ten rap hlas a jestli se na to vůbec hodím. A v momentě, kdy jsem tam přišel, jsem zjistil, že sakra, ono je to možná lepší než moje dosavadní tvorba, aspoň pro mě, já jsem to tak cítil. Nesuďte moji hudbu, to, co právě vyšlo, vyšel první track a to je jeden z prvních tracků, který jsem kdy napsal. Mimochodem vzniklo asi 1,5 roku dozadu a pokud si myslíte, že je to trash, tak OK, nemusí každý poslouchat rap, ale zkuste to na první track napsat a udělat tam rychlejší flow, aby to líp sedělo a sehnat všechny lidi okolo a udělat to zkrátka líp než já. Já vám garantuju, že se nenajde moc vás, který by to odvedl líp, protože jsem nad tím strávil spoustu času a vzhledem k tomu, že poslouchám jenom rap, tak jsem chtěl vytvořit něco, co bych si poslechl i já. A já se absolutně nestydím to někomu pustit, tudíž výsledek aspoň pro mě je skvělej. A když jsem tohle zjistil, tak jsem si řekl, já bych se tomuhle chtěl věnovat i do budoucna, protože mě to vnitřně naplňuje úplně stejně jako YouTube, ale je to něco, kde já můžu vlastně sdělit moje dospělejší myšlenky, než jsou ty, které sděluju pro mladší publikum tady na YouTube. A jsme u toho, vytvořil jsem nový kanál s novým pseudonymem, protože jsem nechtěl sdílet tady ty dospělejší myšlenky mezi moje mladší publikum. Proto jsem je oddělil, aby si našli nový publikum. A ještě než se dostanu dál, tak bych chtěl strašně poděkovat všem, co jste mě podpořili na Instagramu, co jste byli u toho, když jsem poprvé dával ty freestyly na Instagram a víceméně jste mě k tomu dokopali vy. Sám bych se do toho asi nejspíš nikdy nedokopal, protože sám si nikdy tolik nevěříte, ale tím, že jste mě posílali ty zprávy, běž to nahrát a tak, jsem to prostě udělal. Takže bych vám chtěl poděkovat, protože ten track má teďka po 5 dnech asi 180 000 views, ale z kanálu, který má 0 odběratelů, který den předtím ještě nikdo neznal. A jediná možnost, jak tenhle ten kanál dostat do popředí, tak aby jako právě teďka ta songa byla například v trendech, to jste mohli udělat pouze vy, protože tím, že to nebylo
u mě na kanále Denis TV, ale na novém, tak je o dost složitější cesta. YouTube má algoritmy, které oddělují zrno od plev. A v momentě, kdy vy založíte nový kanál a bouchnete na to nějaký virální video, tak on se ho bojí, protože většinou takový ty ruský videa, které běhly hodně v trendech, byly trash a bylo to právě z kanálu, na kterém chtěl jenom někdo vydělat. Tudíž hodně zpřísnily podmínky pro to, aby se video mohlo doporučovat z nového kanálu a vůbec, aby mohlo do trendu. Což jste vy po třech dnech zvládli. Tím, že jste to sdíleli na Instagramu a na Facebooku a všude jste to rozšířili natolik, že YouTube to ověřil a zjistil, aha, tohle není trash, teda nevím, jak soudí moji hudbu, to je věc druhá. Každopádně chci říct to, že jste to rozšířili natolik, že jste udělali skoro nemožnou věc. Já jsem nepočítal s tím, že to bude mít takovouhle sledovanost na tom novém kanále, protože je hrozně složitý to video prosadit a vy jste ho dali na pátý místo do trendu, teďka v tuhle chvíli, za pouhý 3 dny. Tímhle gestem jste mi ukázali, že stojíte i o tu moji druhou stránku, kterou bych já chtěl právě dát do popředí. Chtěl bych nejlíp tady ty dvě stránky spojit, to moje takový bezstarostný já, který vystupuje tady na YouTube pod pojmem Denis TV, s tím, který jsem teďka udělal nově. A teď teda, aby jsme se dostali k pointě celého videa. Pár měsíců dozadu jsem si zkrátka řekl, sakra, já na tom YouTube dělám něco, co já dělat ani vlastně nechci. Udělali jsme obrovskou sledovanost s PJem, což bylo super, ale v ten moment jsem si vlastně, ono se to muselo stát. Já jsem si v ten moment uvědomil, sakra, mám obrovský čísla, ten měsíc jsme otočili 8 milionů views na videu. Ale já jsem si řekl, já tohle dělat nechci, já jsem přece si řekl, že budu dělat tu hudbu. Proto jsem začal číst, proto jsem začal hledat sám sebe a pak jsem si vlastně uvědomil, že musím udělat tenhle krok k tomu, abych se mohl víceméně osvobodit od toho starého já a abych mohl přijmout to moje nový, který teďka tady s váma mluví. A vzhledem k tomu, že jsem asi první YouTuber, který udělal song, který ovšem nebyl o YouTube, který nebyl žádný poděkování, ale byl rovnou už hudba, kterou bych chtěl šířit dál a hodil jsem ji na nový kanál, tak si myslím, že můžeme vyzkoušet, jestli to může fungovat. A odteď bych to viděl asi následovně. Na tomhle kanále Denis TV bych chtěl dělat věci, které mě baví a které vycházejí z toho, čím já si prožívám. To znamená, že bych se s váma chtěl občas podělit i o témata, které jsou poněkud, které nejsou jenom sranda, které nejsou blbosti v obchoďáku, které nejsou hry na internetu, ale který vám například můžou něco dát, ať už to bude ohledně knížek, pochopitelně zábavnou formou, nechci vás unudit a už vůbec ne sebe, to je to poslední. Chtěl bych se na tenhle kanál Denis TV zkrátka chodit odreagovávat, abych tady byl bez starostí, ale abych tady byl svůj, abyste si neřekli sakra, co ti bouchlo v hlavě, prostě takhle si lusknul a najednou jsi úplně jiný. Teďka jsem vám vysvětlil, proč jsem jiný. Doufám, že to z toho bylo pochopitelný. Doufám, že jsem vám nedal moc informací a že jste to pochopili. Nicméně už jsem to nemohl prostě víceméně dál hrát. Už vám chci ukázat, jaký je moje opravdový já a jaký já bych chtěl do budoucna bejt. No nicméně chtěl jsem říct, že ten starý Deňa, který tady byl, už mu zkrátka skončila jeho lhůta a já jsem si uvědomil, že už ho nechci dělat dál a že teď je prostor pro novýho Deňu, který má nový nápady a který se za ty 4 roky změnil a který vám chce předat něco novýho. To, co právě teď zažívá a to, čím si už prošel, a že chce zkrátka ten svůj content tak nějak změnit. Ne od základu, furt tam bude to stejný já, furt jsem to prostě já, furt mám stejně debilní humor a tak dál. Každopádně aspoň ten styl vyjadřování bych chtěl hodit na takovej, jako se bavím se svýma kámošema. Aspoň to bych chtěl udělat a zvlášť k tomu bych chtěl dělat hudbu. Mimochodem, té hudbě se chci věnovat už jenom z principu, že ještě předtím, než vyšel první track, E.T. A tímhle posílám ti náklad, zamířím a zásah, poslechni to a dostan záchvat, tohle není žádnej obyčejnej náznak. Tak já už jsem měl napsaný a nahraný další 3 tracky. Teďka vám pustím jeden, který můžete znát z Instagramu, který vyjde přibližně za 3 až 4 týdny a který si myslím, že je například i o hodně lepší než ten první. Pusujte sami. Říkej mi za to kop, co kope tenhle soubor slok, řídím provoz, tak nech proudí tenhle potok slov a moje slow flow hoří jako molotov. Tenhle track můžete znát z Instagramu, pokud mě tam sledujete, vyjde mimochodem v prvním týdnu v červenci a teďka ho ještě nikde nenajdete, jo? Je to můj vlastní track, takže vyjde až za přibližně 2-3 týdny, ale co jsem chtěl říct, tohle už je třeba styl, který mě hrozně baví, který mě na české scéně třeba i z části chybí a na který jsem já pyšnej a myslím si, že ta hudba skrze mě umí udělat větší dobro než ty videa, takže si říkám, proč tu hudbu neskusit.
nikomu tím neškodím v momentě, kdy jsem to dal na ten nový kanál, kde si to buduje svý nový publikum. Takže tam ta hudba pro mě je neškodná. Kdybych ji házel ke mně na kanál Denis TV, tak bych z toho měl špatný pocit, protože bych vám vlastně přinášel, sice za odměnu velkých čísel, bych vám ale přinášel něco, co vy ode mě absolutně nečekáte a co třeba ani nechcete. Během dalších pár dnů se na tomhle kanále můžete těšit na nový video, který bude už normální, už to nebude žádný takhle povídací, už to bude jedno z klasických videí. A koncem týdne jdeme natáčet klip na tu písničku, co jsem vám pouštěl, na písničku Zlatokop, a vyjde to na začátku července, takže chci zkrátka dělat tyhle dvě věci zároveň a uvidíme, co z toho vznikne. Pokud to chcete podpořit, dole máte odkaz, pokud vám ta hudba nic neříká, nebo jste, nedej bože, vám je míněk 13, tak prosím to ani nepouštějte, protože to opravdu není hudba pro vás, nechci šířit špatné věci mezi mladší publikum, proto je to jinde. Ode mě je to dneska všechno, uvidíme se u dalšího videa, mějte se a čau!